Ale abychom, dámy a pánové, nezapřeli, že tenhle pořad má být občas taky zábavný, tak naším dalším hostem je Roman Štabrňák. Roman Štabrňák, kdybyste to náhodou někdo nevěděl, je český herec, který hraje v divadle, v televizi, ve filmu, často komický role. To vás ctí, pane kolego, komik je královská disciplína, pokud se mu daří. Komik je taky první, kdo zjistí, že se mu nedaří velmi rychle. No ne, herec seriózních postav to nemusí zjistit celý život. Lidi pořád sedí a hledějí. Komik za 4 hodiny ví, že to jako nefunguje a odchází domů do zákulisí. Jenom mě zaujalo to jméno, to Štabrňák, to vypadá, že pocházíte z Brna. Ne, pocházím z Kladna. Já jsem si s tím jménem dost užil různý komoleniny jako Štobrňko a Šambrňák. A to bylo v Klatově, když jsme byli na zájezdě s divadlem, jsme hráli Brouka v hlavě. A tam na plakátě bylo napsáno v titulní roli Roman Šambrňák. Asi, aby přitáhli lidi, což se samozřejmě nepovedlo. Ale jednou jsem měl velkou radost, když mi z banky přišel výpis a bylo tam správně napsáno Štabrňák, ale místo Roman tam bylo Ramon. Jo. A to na banku je slušný výkon. No. No nicméně, vy jste z Kladna původně, ale studoval jste DAMU, jako to byl váš sen, vy jste takovej ten příběh toho člověka, jako, co chtěl být herce? Od dětství jsem to, myslím, neměl, ne, to až někdy třeba na gymnáziu, když jsme začali hrát amatérský divadlo, tak mě tak pokopli a říkali, zkus to na DAMU a já tam šel, oni mě vzali, no. Jako na poprvé? Na poprvé, ano. Opravdu? A co jste hrál, jako, nebo? Já víte, že už si to ani nepamatuju. Já si pamatuju, co jsem dělal, když mě vyhodili. A co to bylo? Já dělal Figara, to řekli, že vypadá jako předseda JZD. Ale já to hrál na předsedu JZD, ale oni tu moderní transkripci nebyli schopni pojmout. No a... Já jenom vím, že jsme tam dělali ve třetím kole Zvířátka a tam všichni vyběhli jako opice, sloni, já nevím co, já jsem říkal, no nebuď blbej, musíš se odlišit, tak jsem dělal želvu. A rozrazil jsem takhle ty dveře, nebylo mě vidět za tou katedrou, že? A plížil jsem se, občas jsem vystrčil tu hlavu a zhruba po 10 minutách, což je strašně dlouhá doba na želvu, když ji děláte, jeden z těch profesorů řekl, ten lenochod vám jde výborně. No tak ale vy máte taky o něco větší šanci na komický role, protože jste silnější, ne tlustý, ale silnější. A to má určitou tradici a oni takový komici jsou potřeba. Takže si myslím, že pro vás by třeba nebylo dobrý, abyste zhubnul vůbec. No já už jsem tak něco zhubnul. Vy jste zhubnul. No ježišmarja, já měl asi o 25 kg víc, to už jsem se uhrou jenom valil. Vy jste měl o 25, to ještě jde? To jde. Ale už to tělo odmítá. Jo? Už vás bolej kolena, blbě se vám dejchá, tak vždycky se roztečete, když někam sedete. Ale vy byste neměl být moc jako vyzáblej, nebo to by vám nesvědčilo, protože pro ty komické postavy, jak jsem tak si všimnul, je to dost důležitý. A zažil jsem kolegy herce, co zhubli a ztratili jaksi tu figuru. Jo, no, to je pravda, to já vím, já si to uvědomuju. Nicméně na druhou stranu, když potom, a to se mi stalo, že jsem několik let hrál jenom blbečky a kuchaře. Tak ono tak. Vás to pak jako... No, to co jiného, že jo? Hele, vítejte. A to vy tam máte pozitivní ty kuchaře. Já dal blbečky a grázly, že jo? Takže to vy no, máte... No, ty bych si chtěl právě zkusit. Ty grázly? No. Tak já vím, že kouzlíte ještě. Ano. A ještě něco? Ne. Ne, no ne. To stačí. Ale vy kouzlíte, jako byste kouzlili při škole, nebo co? Ano, já jsem se tím i živil jednu dobu. Jste jako se tím živil? Ano. No tak při studiích, že jo. No ne, ale jakože suverénně jako, no. V baru někde jste nastoupil. Ano, dny dětí a dny obcí a různý firemní večírky a tohle, tak já jsem objížděl jako kouzelní. A vy teda umíte jako regulérní kouzla, ne nějaký jako herecký s šátkama jenom a písnička k tomu? Ne, no tak na hudbu jsem většinou taky vystupoval, to je pravda, ale regulérní kouzla, nebo jsem se o to aspoň snažil, aby to tak vypadalo. A takový váš vrchol životní v kouzlech? Vrchol? Jako, co jste udělal za číslo? Nebo... No právě přemýšlím. To byla asi, to se jmenuje Metamorfóza, to je iluze. To jsme vlastně vyhráli jednu soutěž s mým kolegou Michalem Isteníkem, kdy to spočívá v tom, že vás svážou, spoutají vám ruce, hodí do pytle, do truhly
Já vím, a vám se nic nestane, že? Ne, to je dobrý ještě, ale ten druhej, co vás takhle svázal, se postaví na tu bednu, rozhodí lajntuch, vyhodí ho a vy ho strhnete a on je naopak v té bedně svázaný a spoutaný. Tak to jako asi že bylo, se prohodí? Že se prohodí takhle, no. A jak se to dělá? No to vám neřeknu. A proč mi tohle nechcete říkat? Jako? No, protože už by to pak nebylo kouzlo. Ale bylo, teď polovina lidí to stejně nepochopí. No a kdybych jako chtěl být, dejme tomu, kouzelník, jako vlastně se z toho nezblázním, ale tak co byste mi doporučoval, jak začít, nebo jako... No určitě se přihlásit do Českého magického svazu. Do Českého magického svazu? No. To zní dobře. No, to opravdu no. Existuje. A jsou to lidovci náhodou? Tam byste složil nějakou zkoušku, oni by vás... Já musím dělat zkoušku? No my jsme tehdy dělali i přísahu, to bylo takový jako ceremoniál. A jakou zkoušku, jestli jsem jako... No tak něco máte za úkol se naučit, ono taky záleží, kdo vás vede, no a pak, když to splníte a chcete dál se věnovat tomu tak a tak dále, zkoušku. Tak uděláte nějakou zkoušku, jste členem Českého magického svazu, musíte platit roční příspěvky. No. To je vlastně vaše velká povinnost. Já jsem chtěl být kouzelník, platit prachy magickému svazu, hele, já mám takový... No a on vám bude třeba chodit časopis moderní magie. No tak to je pecka. No. A tam se dozvíte třeba nový kouzla. Čili vy jste mě odpověděl, že si budu platit. Musíte se přihlásit. Bude mi chodit časák a ten ať si studuju. A tam budou kouzla pro vaše děti a já budu... No musíte samozřejmě mít větší rozhled a třeba vy určitě nebudete mít problém s internetem, abyste si našel nějaký kouzla na internetu, no nějaký výrobce, rekvizit a tak dále a tak dále a tak dále. A je to koníček strašně náročný na čas a na peníze, to jsou strašně drahý ty věci. Jako v čem? No jako peněz má. No ne, ale co se platí, za co? No za to kouzlo, že si koupíte tu konkrétní rekvizitu a... Dobře, máte... když si koupím rekvizitu, tak kouzlo už si udělám zadarmo sám, ne? No ale k tomu potřebujete tu rekvizitu. No dobře, tak já řeknu, koupím kouzelnou bednu. Ano, ano a... no a pak záleží, jakou uděláte kolem toho vomáčku. No ale jako já si nekoupím, ten nápad si taky můžu koupit? No tak když si to zvládnete doma vyrobit sám. Ne, ale ten nápad toho kouzla, to se taky prodává? No to vlastně teď to mě zaskočilo, ani nevím. Já myslím, že se to prodává vždycky jenom jako komplet. Jako ta rekvizita, to znamená ten nápad už i to vyrobený. A to dostanu k té rekvizitě schéma? Návod. Návod. Tam dostanete jo. Návod, no. To dostanete. No a co kdybych, já vám třeba dělal takovýho pomocníka, že bych si očích ty kouzla vaše. Jako asistentku, jo? No. Jo. No tak dobře, no. Tak. Pardon, můžete mě říct, co vás rozesmálo? Že asistentka je většinou žena, tak... Je to jediný, co vás rozesmálo. Ne, no, tak koukal jsem na proporce, protože kouzelnické asistentky mají určitý proporce, že jo? Vy nemáte smysl pro míru, že jo? Jo. Já to jenom otočím, že to máme opačně. No tak pojďte ke mně jako asistentka. Zvažuju to. Já si to upravím. Tak no, pořádně se... Já bych se taky napil, jestli můžu, já mám taky vyschlo. Proč? Jestli to nevadí. Tak prosím, děkuju. Pánové, taky vy tam tady. Máte vodu, prosím, máme. A kdybyste chtěli tady krauzináru, můžu vám nalejt? Děkuju pěkně. Protože to vypadá, že já teď budu kouzlit, víte? Pane Brady, prosím. No, to jsem sám zvědavý. Tak. A už jste někdy měl asistentku, co vám ukázala, děkuju. Že to třeba umí líp než vy? No tak oni, ty asistentky mají většinou nevýhodu, že jsou někde zavřený pořád, tak nemají moc prostor do toho kecat. No a co ode mě potřebujete teda? No já bych potřeboval, abyste si vlezli do té bedny. Jako do týhle. Do týhle? Do týhle, no. Do týhle. Ta je pro psa malá. Ale já myslím, že... Při troše dobrý vůle byste se tam mohl naskládat. To neskoušejte, to jako já jsem hadí úplně. No tak, ale... jste ideální asistentka v tu chvíli. Já už jim, co to je takový to, jak do toho budete bodat, jo? Ne, to ne, to nebojte. To já bych si nedovolil. To vůbec. Tady nejsem pojištěný. Hele, pojďte, uvidíte. Jak, pojďte, kam? Vlezte si dovnitř. Jak chcete.
tady mám porty, sako, jo, pozor. To nevadí, to je na vás. Takhle, když se tam něco bude dít, uslyšíte mě, když budu řvát? Myslím si, že ne. Já bych potom poprosil kluky, aby nám něco zahráli, takže oni ten řev, když tak přebijou. Ale poslouchejte, jich tam kvílel, tak abyste přesto nehráli, jako... Tak... Takhle jako? No, pojďte, zkuste to. Jestli se tam vůbec... Jo, já vám to držím, jestli se tam vyjde... No hele, držte to. Chcete pomoc? Tak dobrý, já to přidržu. Perfektní. Jo, děkuju, děkuju, pane ministře. Dobrý den. Super. No. Teď máme za sebou tu nejjednodušší fázi. Teď přijde fáze druhá, že vás do toho zavřu. Ježiš. A dál, co se bude dít, vám teď neřeknu, to už se mě neptejte. Počkejte, já se musím stabilizovat. Zas opatrně, ať to nezničíme, jo? Je to kouzelnický. Tak dobrý, tak já zavírám, jo? A teď už co budete dělat, to už... Ano, správně, přidržte se toho. Tak přátelé, zkusíme si něco provést. Ale nemelte se tam. Počkejte. Tak, jedeme dál. Zkusíme to. Takhle to uděláme. Takhle. Počkejte. Počkejte. To se nám povede, pane Krouzi, to se tam povede. To půjde. Ježišmarja, už jsem se z toho úplně opotil. Je to v pohodě zatím? Hovno. Hovno, říkal. Tak počkejte, já to zkusím ještě takhle. Takhle. Tak, ještě vám to tam dorozím. Je, vy mi to rozbijete, to musíte opatrně. Tak, a je to! Tak, je to teda dost peklo s váma, vám řeknu, ale nějak to zvládnem. Ježišmarja, to jsem se teda opodil, jakou asistentku jsem ještě v životě neměl. Já doufám, ale že všechno je v pořádku a že vy jste to aspoň trošku přežil. Tak jaký to je? Odporný. Tak teď záleží, jestli chcete být kouzelník nebo asistentka. No ale odporný je, že tam člověk slyší, jak vy máte jako úspěch. No, proto to dělám. Roman Stabrňák.